Teď vám ukážeme nepochopitelné chování řidiče zahraničního kamionu, který přímo v Jihlavském tunelu i přes zákaz předjížděl. Jeho riskantní jízdu zachytili bezpečnostní kamery. Přímo na místě natáčel David Pick. Celý incident se odehrál v tomto místě na výjezdu z Jihlavského tunelu ve směru na Znojmo. Tady to sami vidíte, kamion nepochopitelně začíná předjíždět přímo v tunelu, a to i přesto, že je v něm zákaz předjíždění a plná čára. Tady prostě asi 3 vteřiny byly na to prostě zareagovat, najednou prostě proti směru kamion v tunelu. Pan Závitkovský z prostředního Vydří na Dačicku měl obrovské štěstí, že tudy neprojížděl o pár sekund dřív. Šlo mu o život. No, já si myslím, že bychom se potkali v tom tunelu a dopadlo by to všechno úplně jinak. Bylo to vlastně největší štěstí, který jsem asi v životě teď dneska měl. Prostě. Máme tam plnou čáru, máme tam dopravní značení, takže neexistuje, že by tady někdo mohl předjíždět. Podle poznávacích značek šlo o řidiče z Rumunska. Jeho zaměstnavatele už pan Závitkovský kontaktoval. Byl z toho překvapený taky, že co ten jejich řidič prostě provedl, takže prostě s ním nějak zahájí nějaký řešení to a dohledají si ho. A do hru bude mít incident pro řidiče kamionu i v rámci české policie, na kterou se už pan Závitkovský obrátil.